Na sklonku druhé světové války řešili spojenci i otázku rozdělení měsíce. Řekli jsme, že jdeme. A ukázali jsme to i celému světu, že jdeme vlastní cestou. Díky vojenským základnám na měsíci by bylo možné provádět vojenské operace přímo z vesmíru. Na povrchu našeho nejbližšího souseda byl umístěn znak Sovětského svazu. Bitva o měsíc v pondělí ve 20 hodin na CS History.